Allergy. Ještě, Adi, ty jsi skokal, kluku, co mám, Adi, jsi skokal, Adi, ty jsi skokal, Ještě, Adi, Adíček je tady, je to Adíček, je to Adíček, no. Výborně, ty kluko, ty se směješ. Volno. Volno. To je dobře, ano. Tak a ty vpřed. Hop. To je dobře. Výborně. A ty výborně. To bylo dobře. Ještě jednou a ty. To je dobře. A ty vpřed. To je dobře, sedni.